Internetová televize města Kroměříže. Letošní rok je v našem městě opravdu mimořádně bohatý na nejrůznější výročí. Jedním z nich jsou 80. Muzea Kroměřížska. K tomuto výročí připravilo muzeum výstavu, která má za cíl poskytnout návštěvníkům nejen poučení, ale i zábavu. Žáci základní umělecké školy v Kroměříži svým vystoupením vernisáž výstavy zahájili. Ředitel muzea Kroměřížska Jiří Stránský akci otevřel s tím, že nepůjde o tradiční formu vernisáže, ale jen o krátkou oslavu 80. narozenin muzea. Časoprostorový dezintegrátor pro cesty do minulosti, stroj času, budova muzea 3000, katalog muzea Kroměřížska. To jsou názvy vítězných prací, jejichž autory jsou žáci základních uměleckých škol ze Zlína a Kroměříže, základní školy z Vyškova a církevní základní školy z Kroměříže. Pozváním ke slavnostnímu dortu a k občerstvení pak pokračoval volný program vernisáže. Kromě stálých expozic, jako je památník kroměřížského rodáka Maxe Švabinského a některé další, organizuje muzeum již 12 let pro žáky základních škol speciální zábavné a výukové programy a herny. Obsahují interaktivní prvky a jejich cílem je jednak mladé lidi pobavit, ale také v nich probudit zájem o poznávání naší bohaté historie i nelehké současnosti. Výstava s názvem Vaše muzeum má narozeniny v galerii v podloubí Muzea Kroměřížska potrvá do 2. června 2013.